Hlinecká mateřská škola budovatelů již čtvrtým rokem připravila velmi zajímavou výstavu dětských prací z řad svých žáčků. Kolektiv učitelek této mateřské školy přichystal na čtvrtek 24. května slavnostní vernisáž s krátkým doprovodným programem. Čtvrtý ročník vernisáže výstavy s podtitulem Kresba jako nástroj poznání dítěte začínal od 16 hodin. Ještě před samotným začátkem si příchozí měli možnost prohlédnout instalovaná dílka malých výtvarníků, ucelených do tematických cyklů či ústředního námětu. V 16 hodin v prostorách krytého plaveckého bazénu výstavu zahájila ředitelka mateřské školy budovatelů Ludmila Vlčková s úvodním projevem. O hudební doprovod se postarali děti z mateřské školy s pásmem písniček. Hlineckou výstavu Kresba jako nástroj poznání dítěte můžete shlédnout v místním krytém plaveckém bazénu.